to byla ta éra, kdy vyhrávali, nebo kdy se vlastně dostávali z první ligy do extraligy, a potom byla éra těch 7 let, kdy vyhráli 6 titulů, takže na to vždycky vzpomínám krásně a vlastně jsem se pořád motal okolo těch největších hvězd, co byli vlastně v Česku, co hráli. Tak jich je hodně, že jo, pořád, jak říkám, to je, jsme tam byli pořád, jsme trávili skoro celé dny na zimáku, takže těch vzpomínek je hodně, asi ty tituly, že jo, to si, i když mi bylo hrozně málo let, tak si to stejně vybavuju a asi největší zážitky jsou ty lapače naplněné, že jo, těma lidma a já si myslím, že není víc, co by mohlo to překonat. Já jsem na to nějak nad tím ani nějak nepřemýšlel. Hrál jsem ještě do toho tenis, ale to bylo vždycky doplňkově a ten hokej byl vždycky číslo jedna, ani jsem nějak nad tím nepřemýšlel. Když člověk přijde, řekněme, z vesnice někam do největšího města, že jo, republiky, tak je to trošku zvláštní, zvykal jsem si na to, ale bylo super, že jsem tam přišel v létě a mohl jsem si to trošku oťukat a podívat se, jak to vůbec funguje, ale ten rozdíl byl obrovský, že jo, ty hráči, když je někdo nejlepší někde v menším městě a potom přijde do většího a tam jsou vlastně ty nejlepší kluci z těch všech měst, takže to bylo určitě zvláštní, ale vyšlo to super a hned ten první rok jsme vlastně vyhráli tituly. Hlavně to byl krok, díky kterému jsem se mohl dostat blíž do NHL a byl to vlastně, nebo neřekl bych tlak, ale chtěli to prostě, byl to zájem ze St. Louis, abych šel hrát tam, aby se na mě mohli víc dívat, abych dostal víc prostoru, abych si zahrál a myslím, že to byl nejlepší krok, co jsem mohl kdy udělat v mém případě. A není to stejné ve všech případech, ale v mém případě to bylo nejlepší, co jsem mohl udělat. Jo, no tak to bylo úplně, to se nedá popsat, jo, to si člověk musí zažít sám, ale já jsem tam vlastně přijel po sezóně v juniorce, co jsem byl v Kanadě a nějak mi bylo naznačeno, že bych si mohl i zahrát a vlastně 10 dní jsem nic v Kanadě nedělal a pak jsem přiletěl do NHL a už chtěli, abych tam měl tu rychlost a všechno a to prostě nebyla, takže jsem 14 dní trénoval jako nikdy v životě a snažil jsem se dostat někam na ten jejich level. Jo, jak to bylo, nikdy jsem to playoff nehrál, že jo, takže to bylo úplně test. To bylo stejně, jak když jsem hrál první playoff minulý rok v NHL, to prostě člověk si to ani neuvědomuje, prostě hraje, snaží se dělat, co může a snaží si to nějak užívat, ale uvědomí si to až později určitě. No. Hlavně se soustředit sám na sebe, no, neukazovat na všechny okolo. Je jasný, že ty hráči někde, když se nedaří, tak se nedaří nikomu a nejde to nikomu a dá se to svádět na všechny. Ale hlavně si člověk musí zaměřit sám na sebe a makat na sobě a vlastně ukazovat všem ostatním, že on je ten nejlepší a vlastně tím si myslím, že se to pomaličku bude zvedat. No. Pojď rád hokej, protože je to spousta zábavy a hodně zážitků.